Pečku. To bylo pečku, víš? Jakože vymažu tě quick fix. Nesmí chybět? No, klasika, pivo. Tak čekaju, co? Dobře, já jsem někdo dohnal. Já jsem ho nechtěl vzít, to ne, ale tak se ho říkává. Už to někdo dopíte, mám kamaráde Vajgle. To ne, až na zem, pičo, hovado. Ta lítá je děcka, vole. Tady má říkaj. Ty, Paťo, hej,